Piráti, kluci. Takže já vás poprosím, vy zrovna, když jste tak málo sympatický, jestli se skvěla kdo je vás. A vás bych poprosil o třetí hlasy. Děkuji vám. Já teda jsem se to nedokázal naučit, protože pro nás rovně je to velmi těžký text. Každý text, který má víc než pět slabit, ne? Pět slabit je těžký. Tak já doufám, že to aspoň přečtu. My jsme to vůbec neskoušeli. Dneska já jsem se na to podíval v počítači, pak jsem tu melodii zapomněl a kluci to neslyšeli. Takže zřejmě to ani tak bylo moc dobře zahraný, ale naštěstí ani ta melodie asi nebude přesně. A možná to přesně nepřečtu. Ale pořád bude autorem Tomáš Volova, ať se něco si to, jo? Tak kluci, to si zasloužil, opravdu nejvíc na prdel, pojďme. Nekažme to tomu Tomášovi, ne, ještě pomalej si, protože ten Tomáš, jo. Tak to je parádička, pojďte mi vlastat, protože já nejsem přivák, pojďte mi pomoc. Děkuju. Ať si kdo chce, co ty chce, díká, každého z nás se vždy díká. Jakou vládu zvolíme, nebo z nás se bojíme. Někdo na hlas nás říká, jde jako se díká. Kupima se bavíme, to však s tím už nevíme. Opakovci a metr lesku, lesku, pojďme pomoct. Pojďte na to ještě dost pomalé. Tenhle text je důležitý, o kterém se zjistíte. Tohle už je mě prdel, přátel. Ono to zní, jako že to je stejný a není, jo. Ať si kdo chce, to chce, říká. Každého z nás se to říká. Když někomu věříme, no tak ho i zvolíme. Si kdo chce, co se říká, každého z nás se to týká, když někomu věříme.